Hradecké letiště se o 1. zářijovém víkendu stalo opět svátkem letectví. Opět po roce se tady uskutečnila mezinárodní letecká show CIAF, která každoročně představuje letadla a piloty z různých koutů světa. No tak CIAF je znám tím, že vlastně naskytuje divákům celý průřez letectvím. A i letošním ročníku jsme dali docela důraz na skupinovou akrobacii, takže máme tady třeba chorvatskou skupinu Kryla Oluje, poprvé se účastní Belgičani se skupinou Red Devils, dále nostalgická záležitost Očovský Bačově na Blaníkách L23. Tak v průběhu běžného roku, zhruba těch 10 měsíců, se na tom podílí na ty základní přípravy asi 5 nebo 6 lidí, nicméně potom při té samotné realizaci na letišti zhruba ty 2 měsíce před samotným konáním akce, ten tým se rozroste nejdřív na 50, pak na 100 a na současných samotný ty realizaci ty dvoudňové záležitosti se bavíme zhruba o 350 až 400 lidí. Ve vzduchu se návštěvníkům představili desítky letounů i akrobatických skupin a piloti předváděli se svými stroji manévry, nad kterými se doslova tajil dech. Vysokou techniku pilotáže na hradeckém nebi předvedl s bojovým letounem JAS-39 Gripen i pilot display týmu armády České republiky Martin Špaček. Ta ukázka trvá asi 10 minut. Pohybuje se v ní rychlostech v rozmezí od asi 180 km hodině do 1000 km hodině, ve výškách od 30 metrů do 4 km. A je to vlastně sestava nějakých základních a pokročilejších akrobatických manévrů a vlastně chci tím demonstrovat schopnosti, manévrací schopnosti tohoto letounu. I na zemi se bylo na co dívat. Pozemní část programu nabídla možnost si sednout přímo do stíhačky nebo jiných armádních strojů. Statická ukázka letos na CIAFu nabídla divákům pozemní techniku armády České republiky a z těch leteckých strojů, které se na CIAFu představily na statické ukázce, největším lákadlem byl Eurofighter Typhoon z Německa a opravená MiG-15. Akce každoročně přiláká na hradecké letiště tisíce návštěvníků z Česka i zahraničí a její existenci podporuje i Královéhradecký kraj. Královéhradecký kraj se hlásí k tomu, že je jeden z významných podporovatelů a je to výraz zaprvé významné akce v rámci Královéhradeckého kraje, ale myslím si, že to je i určitá podpora české armády. Myslím si, že i na touhletou věcí je potřeba se v dnešní době zamyslet, jak je nebo není postavení české armády v rámci společnosti důležité a my se s tomu snažíme tímto přispět. Letecká show CIAF má dlouholetou tradici a v letošním roce se uskutečnil už její 21. ročník.